Zdravíčko, Nintendáci, jsme tady s Luffym, znovu teda, já jsem původně říkal, že to asi nebudu možná točit jako sérii, toho zatím tyhle myšlenky se držím, tím, že možná nebudu, protože nejsem jistý, jestli to úplně natáčet celý, jestli ne. Jak jsem říkal, tady ta hra je dost okrajová, nicméně my se pustíme do toho, já nebudu dělat ty vedlejší mise, pustíme se do té příběhové. To je docela zase dlouhá doba, jsem to naposled natáčel. Takže doufám, že zase nebudu v tom nějak plavat, ale myslím, že nějaký takový to osvěžení určitě začátku budu potřeba. Trochu. Aspoň nějaký. A myslím, že se to podá, je to nám je v pohodě. Tak. Jdeme tady zpátky, Luffyho koukám. A jo, takže to osvěžení přece jenom, takže jo, bečkem se normálně skákalo. Takhle to fungovalo, fajn. A teďkon to mám docela jakoby rozhranýho dost. Hodně se snažím teďkon natáčet takhle. A vlastně ty série tam mám, ale teďkon už nějaký další nový jako přidávat nebudu. Už je to docela dost. Ještě chci udělat nějaký to představování, vím, že hodně lidí jako psalo o Zeldě. Já teda tady ten jeden díl mám víceméně rozehraný, dohraný, takže na to žádný jakoby rádoby lespoň asi dělat nebudu, spíš jen takový představení té hry. To samý asi dělám s Pokémonama a nedávno jsem si pořídil to New Art Academy, takže ten takový, aby se lidi mohli podívat na tu hru, jak to vypadá a tak dále, ale nějak více jí věnovat taky asi nebudu. Tak. A tady se sbírám teda balonky, vůbec nevím proč, ale někdy se mi stává, že když takhle mluvím a snažím se nějakou myšlenku, jak se moc nesoustředím na hraní. Což je asi normální. Ani jsem žádný profík a není to žádná extra sláva. Nicméně, teď se musím podívat, kam my jsme to chtěli jít. A my jsme to chtěli najít tu naší posádku. Takže tady musím zorientovat zase podle té mapičky. Takže, vlastně ty jsme všechno tohle slyšeli, ale já bych se měl dostat tam. Mám se to zase velké pomalejší, než tady rozkoukám o tom městečku. A točím ještě takhle nějakou tu část. Kdyby o to měl vysloveně někdo nějaký zájem, abych tady to jakoby dál natáčel, tak se klidně nebojte napsat nebo říct. Já zase jako nebudu s tím přestávat jen tak, kdyby náhodou někdo opravdu měl zájem a chtěl to vidět. Ale teď tady lítám jako ten blbec. A ta mapa je dost jakoby šílená. Takže se tady dostanu, zkusím se dostat sem nahoru a rozkoukat se tady. Jak to tady vypadá? OK. Tak, to bychom měli. To bychom měli, ale zkusím tady sebrat další baloneček. Už jsem zapomněl, jak ta kamera byla takhle chaotická děsně. Jo, takže můžeme tady postavit lékárnu na městečku. Aspoň myslím, že farmace je nějaká lékárna, ale řekl bych, že ano. To je fajn, to asi potom se na to mrknem. A nějakou továrnu teda. A ta nám přinese co? Aha. Tak jo, takže můžeme postavit i továrnu, která tady k čemu bude dobrá. Lidi by za to byli rádi. Takže mi to tam možná dáme. A ještě se mrknu tady, co je dál. To jsou takový ty náhodné povídačky. OK, a teď nám to asi říká tady ty slovíčka, já už jsem na to trošku jako pozapomněl, ale
aby jsme si před každou výpravou teda něco equipli. OK, tak si nějaký dáme. Ale jak asi moc mít nebudu. Já moc to tady nemám, všichni jsou tak jo, tak level 3, level 1. Vy víte, jsem opravdu jako moc nepokročil, já jsem to prakticky vůbec nehrál, po té, co jsem natáčel. A jestli to chápu dobře. Tak jak to tam dám? Já mám dvě, dejme tomu, že mám tohle. Fajn, to beru, tady vyberu. Tady mám jenom tohle, takže attack power silnější. A u Frankyho dáme, aby se nám zvýšili HPčko 7%. Jo, tak super. Tak to by se měli nastavený. Takže snad jo. Už to maličko zmatený, ale myslím, že bychom to mohli také v pohodě. A jdem se dál podívat, co se tam děje. Takže teď si tady asi, jo. Takže já si můžu vždycky vybrat tři postavičky, které jakoby budou spolu bojovat, jestli to chápu dobře. Myslím, že jo. A ten tým se vlastně nemůžete změnit, pokud jste pořád v té misi. Takže všechno se, vlastně to je celá filozofie tady to, že všechno se odehrává tady v tom městě, jak jsem vlastně se mohl přesvědčit předtím. Nakoupíte zásoby, připravíte svým tým a takový a pak vyrazíte nějaký dobrodružství. A bez tím zůstane dobrodružství, tak tady to vlastně nemůžete změnit. Takže my si, moment, dá se z toho také vědět? Jo, si zahrajeme tady za to našeho zráka. Počítač si dáme tady, ano. Protože předtím jsme za Zora asi moc nezašarmovali, chytali jsme nějaký ty hnusný krysy. Takže teď to snad bude trošku lepší, ale já vůbec nevím, kam jsem se vydal, ale jo, dobrý, takže jsem se vydal dobře. Takže epizoda číslo 2. Rematch in the hot sand. Tak pojďte. Takže dole máme mapu, to vidím v pořádku. Mám tady s sebou ty naše borce, jo, jsou tady. Ok, dobrý, tak mi to. Ok, takže sir krokodýl. Že chcem znát pravdu. Jasně. To stejně bude nějaká malá rybka, nebo to všechno budou takový ty kloni. OK, tak. Co toto? Dobrý, takže tady budeme cekat do kaktusů. Já jim sbírat, tady se všechno proběhnu. No, by se to mohlo hodit všechno potom. Zase při té stavbě, nebo buchví, co tam. No, trošku mě vždycky zraní, ale to je celkem fuk. OK. Já tady budu zkoušet ty. Jo, tak tohle je lepší. No, tady zkouším ještě ty chvaty všechny, ale už tady mám nějaký šupáky. To bys mi měl, jo. Já myslím, že dám prostě v klítku. A zatraceně. Je, to bylo vždycky naběhnout těch kaktusů. No, prostřelíme takhle. Kaktusáky, tak to je v pohodě. To bys mi měl, já jsem teďkon zapomněl úplně, to je hrozně, já to nesmím hrát takhle. Jo, tím se uskakuje. Tím Ačkem. No, opravdu vždycky hnedka všechno zapomenu, tak to člověk vždycky chvilku nehraje. Je z toho potom nešťastnej. Já myslím, že v pohodě. OK, takže a teď nám tady ukazují, že vlastně můžeme změnit
naší postavičku, našeho vůdce té party. Jdem do Pausmanu. Aha, takže to můžeme vyzkoušet, tak já se... Jo, už to tady vidím. Já si tady nechám ještě tady Zoráčka našeho. Tak, zkusil jsem si nějaký speciálnější taky chvat. Tak, tady jsme měli. Ty malý rybky jsme zmákli. To bylo všechno v pohodě. A se teďkon tady zkusím, jestli můžu změnit ty týmy. Ano, můžu. Tak je to dobrý. Takže tady jimko vlastně Franky a skilly. Což můžeme udělat kanon a střílet nějaký fireboly. No, tak to s vámi zkusíme. Takže co děláme tímhle? Dobrý, pěstěvky. OK, fireboly, tak to je dobrý. Tak, máme kokosový oříšek. Podívám, čím se postaví ten kanon, ale... Nebejte, já si napomínám, jaký je to tady velký koridor, musím jsme držet jenom čistě ty cestičky. Mezi tím tady samozřejmě jenom pomlátíš, nemožný kaktusky a takové věci. Tohle už nás nezraňuje, tak to... Oh! Nevšim jsem si vás, kluci. Hohoho, já myslím, že naprosto v klidu, tady s těma poradíme. To nechte mi taky nějaký kluci, hrozně rychle masíte. OK, ještě nějaký pan na holení. Fajn. OK, tak to je něco úplně jinýho. A to je dobře, aspoň nějaká variabilita. Je zelufil se zvedem, který jsou hrozně na blízko. Akorát ta kamera a to moje míření, to je teda bída. OK, takže tady si můžeme asi doplnit, koukám. Ty naše spirit pointy, jestli jsem to tady zahlí dobře. No, tak to my se doplníme úplně kompletně. Tak jo, tak to je super, tak jsme naplněný. Takže máme všichni. Myslíte, že se nám to bude velmi, velmi hodit. Zmydlíme kluky jedny.
To já úplně zapomínám sbírat tady ty prachy právě, když to koukám. Tady kluci jdou pořád proti mě, jo. Ty bláho, se mě dotknul. To je šupák. Ale dobrý, my si s ním poradíme úplně v klidu. Haha, vítězství je naše, to jsme měli. Tak a půjdeme se po někam tam dopředu, a jestli to chápu dobře, tady to přeskáčem přes tady toto. A, tak to byla chybička. No dobrý, to jsme zmákli. Má ta mapa docela dlouhá, než se dostaneme tam nahoru. Než se do toho tam dostaneme. Tak, teď vybombíme trošičku. OK, to bychom měli, to je asi jenom takhle. Tak a sbíráme od nich, koukám, kokosový mořechy. Je to nejlepší než peníze, ale aspoň něco. Tak, za Frankyho si to ještě tady rozdáme. Mně je to dobrý. Ne, tohle nechci, abys dělal. To taky mimo. No jo, dobře, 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 jak chceš. Jsem chtěl si mu tu. A moment, vajíčko tady máme jedno, to je moc pěkný. To je moc pěkné vajíčko. Kterou, kde? Tam vzadu. No, nevím, co myslí teďkon, ale asi to tak vypadá. Jsme tady, kde se dá rybařit, asi na té druhé straně, to zkusíme. To byla asi nějaká minihra, která vůbec nepůjde. Jak se znám na tohle. No nicméně. Jdem to zkusit. Oni nás to naučili trošku, takže... Jakmile se chytí, začne nějaká minihra teda. Chytání ryb. A tamhle dole koukáme, to vidíme, takže to bude nějaký mačkání se Y a tak dále. Aha. Takže musím asi tu rybičku takhle unavit a pak ji takhle vyšvihnout nahoru. Mhm. Tak se předvedem. No, tak to vypadá v pohodě. Cože? Aha. Takže to byla chyba na mý straně, nebo teďko nevím. Už se na to mrkneme teda jednou. Joha, takže takhle, já musím být opravdu jako přesnej. Ježiš, ta ryba má na sobě ty normální váčky, kapsičky. Adventure fish. A nějaká dobrodružná rybička. OK, 60 na centiáku, to není tak špatný úplně. Jo, a může nějaký kombíčka teda. Jo, takže také to můžu chytat, ale to se všechno asi dozvíme v průběhu vždycky. Můžu jít třeba dvě ryby najednou, jestli to chápu. Jo, a samozřejmě tady funguje nějaký ten koop nebo něco takového. Takže můžete asistovat svým dalším hráči, tak. Jedna hvězdička, fish time. Combo hook. Ale jo, jak to zkusíme. A uvidíme, co dostaneme. Šup.
plus 2%, nevím, jestli je to dobrý nebo špatný. Ale zkusíme to teď. Tak pojď, pojď, musíme to teď pokazit. A to jsme neúplně zvládli, ale dobrý. Dobrý. Jsem naprosto v klidu. Já jsem to zvládli. Ale balloon catfish. Takže catfish shaped like a balloon. Bílé masíčko má nějaký dobrý. 81 centiáků, to je dobrý. Tak, combo hook. Ano, jdem do toho. Jdem do toho, pojďme. 3%. Jestli je to nějaký prostě čas teď kon, co máme na další. Jo, takhle, je to kombička hnedka za sebou. Bude hrozně malinko času a nevím, jestli jsme to uděláme. A mohli bychom. Ohohoho. Tak to nešlo. Uf. No dobrý, tak to jsme si zkusili teda rybaření. Což je paráda, no. To by nakonec jsme docela dostali pod kontrolu, když tady doplníme tady ten... ten SP bar náš a vydáme se tady hnedka nahořejc. Tam nevím, jestli je to nějaký vchod nebo co ty mapy je. Dopádně uvidíme. Zničíme tady kaktus, kde samozřejmě nic nebylo. Ne, nedělej to. Zničíme tamhle, nezničíme. Ne, já jsem těžok, že ne. Dobrý, tak to nic. Tady taky nic. Takže můžeme sklidně se vyvím cestovat dále. Směrem nahoru, jen co to tady také přesvištíme. Jsou dobře, jo, dobře, paráda. No, tady to... O, tak tady máme další naše dva bodečky. No, se to zvládnete, kluci. Takže linka tak, zase nějaká novinka. Takže když potržíme R-ko a zmáčneme A-čko, když máme plný ten SP bar, link a tak. If all of your friends respond with a strong voice, the link attack will be launched. Takže to je nějaký společný útok teda, což je asi pochopitelný a musí hlavně všichni na to prostě nějakým způsobem respondovat nebo nějakým způsobem odpovědět. A my si nás uděláme krátký proces. To jsem asi neudělal, ale... Aspoň jsme si to zkusili. Nic se nestalo, tak uvidíme co dál. Já tady nabančím. OK. Oh, tak to je trošičku overkill. No, když se tam pomáte, já tady svému to. Necičku. To je super, střelný prach jsme vzali, teď tady domáte tady toho chudáka. To je všechno? On ještě žije. Ježišmarja, má nějakou výdrž. Dobrý, tak musí ho domlátil. Takže to by bylo. No, takže musíme zachránit ještě ženský. A Bruka samozřejmě. Už o kostlivce. Aha. OK, takže tady s ním hrá nějakou trolu ty klony, což jsme čekali. Ale teď naši asi... Zbytek naší posádky někam se zmizel. Nic tady... Ahoj, sakra, nebude objevovat. Tak, my se zkusíme tady zase změnit. Franky se měl dost, dáme si ještě znova... Znova Zora. Jsme se trošku dostali do popředí, tak tady jsme taky zahnali do tohohle. My to oběhneme tady z té levé strany. A já se podívám, zatím všechno v pohodě. Fajn. Myslím, že to bude úplně v klidku. No, vydrží, ale tady ty
vojáčci. Já myslím, že ne tolik. Super. Můžu to také střebovat naraz. Těžko říct, ale to nemá takový dosah zase. Nicméně tady jsem zapomněl žádný kaktus, žádnou věcičku. Nevím, čemu to pak bude dobrý, ale vždycky se to k něčemu hodí. A tady se podívám, když také projdem sem. Jestli máme nějakou truhličku. Ne, takhle. Tak, truhlička. No, dobrý, tak to jsme asi něco dostali. Ale ono to také půjde ještě tady projít zprava nahoru, koukáme. Tak, koukám, jo, tak tady zase. Zase naše studánka. Tak proč by ne? Ne. Vítaná podpora. No, tak jak to se mi začne štvát, ale tady prostě nemůžu také nechat. To bylo náhodou nějaký bohatství, nebo nějaká truhla z něčím, nebo něco takového. Motýl. Možná říct je motýla. Čím se to dělalo? Já už jsem to zapomněl úplně. Já myslím, že... jo, dobře. Dobře. Ne. Ok, takže já jsem to trošku zapomněl, ale... Necháme to být. On by se objevil už tak nějaký Ačko nebo něco tam u toho. Ještě to všechno poničíme a vemem si, co je to tady. Stage action. Aha, ok. Takže my tady potřebujeme, jo, to bude nějaký poneglyf. Potřebujeme Robin, což je jakoby historička naší posádky, která by to mohla přečít a rozluštit. A ono by se nám otevřelo třeba něco někam dál. No, bohužel holku tady sebou nemáme. A tohle je trampolia. Aha, to nás vrátí zpátky jakoby do města, to je něco jakoby takovej teleportík. Fajn, ale tamhle teda nemůžeme. Zatím a... Musíme jít pořád teda směrem k tomu paláci. Já se tam rozdám asi s krokodýlem, jestli tam bude krokodýl. Doplníme. A řítíme se, já se ještě podívám. Ne, to jsem nechtěl, ale to je jedno. Uvidíme. Tak, tady se s tím trošku poradíme s klukama. Ohohoho. Dobrý. Já mě nezapomněl counterovat vždycky, tady u těch tutelek nevadí, jsou takový... Opravdu jen minioni slabý. Ale i tak se to vyplatí a nedostává zbytečný rány. Já to doufám, že to tolik neřve, protože tady se mi zdá, že to je docela nahlas. A ten se pěkně natočil. Tak a co ještě jeden pán na holení. Kde pak ho máte kluci? Támhle, jo? Asi šmarja. O, Thompson. Tak to jsme zmákli, to je po něm. A se ještě mrknu sem také doleva, jestli tam někudy půjde se dostat, ale určitě. Jo. Tady mám nějaký baráček, nějaký městečko. To vypadá asi hodně opuštěně, jsem se asi nikam moc nedostanem. Přesně tak. Když moment. Okay. Tak se předveď, kamaráde.
Chlapci nám jdou vyhrabat nějakou vodičku, koukám ze země. Vypadá to, že se jim to podařilo. Tak to je super. Jo, ještě Sanji nám vlastně chybí, já jsem blbec. Náš kuchař. Úplně jsem na něj zapomněl. Tak on právě snažím přijít teďko na třeba to. No i tu sice ono jako oni klábozy celkem o ničem, ale i tak, rád bych to všechno střebal. Aha. Jo, tady máme. Takže co pak tuto máme? OK, takže další klíčový slovíčko. Takže to byla asi zastávka taková tady. Nicméně to tady teda asi ukončím. Aby jsem to zase nějaký extra dlouhý. Jak 30 minut, tak myslím tak nějak akorát stačí. A tak se přihlásím další části. A uvidíme, jak se nám to podaří dál. Tak se zatím mějte. Čau, čau.